otce ve škole se taky ještě hrajou s plyšákama. Tak to je Kuky. Nezlob se na mě, ale Kuky půjde do světa. Neobyčejný příběh plyšového medvídka, který touží najít cestu domů. Zdravá! Dostavte ho! Pojďte se vrátit do dětství ve filmu pro celou rodinu. Kuky se vrací v neděli ve 20 hodin na CS Filmu.